Ahoj, ahoj! Já vás zdravím, tady je Zdeněk a vítám vás u dalšího dílu z našeho modpacku Pathfinder. V rychlosti změny. Kdo nebyl na pondělním livestreamu, kde jsme dělali spoustu věcí, spoustu, tak neviděl, co jsme vyráběli všechno. V rychlosti si to ukážeme. Nakonec jsem se rozhodl zkombinovat Armor, něco z Project E, něco ze Simple Jetpacks, protože klasické letání z Project E je pomalé, proto používám Jetplateu, ta mi dovolí letat rychle a tyhle bodky, ty jsou právě místo létání, když abych nemohl, musí být to Jetplate na létání. Takže tahleta kombinace je pro mě zatím nejlepší, dává mi to plný armor, dává mi to v podstatě nesmrtelnost téměř a nespomoluje mě to, nezatěžuje mě to, protože samotný armor, pokud mám sproužit E, tak mě zatíží natolik, že letám pomalu. Tak, jedna věc. Jinak dneska půjdu na vidra, jo, každopádně, nebojte se, dneska si zabijem vidrbose, snad se nám to podaří. Ne zabít, ale spíš všechno připravit. Připravil jsem tu obydlí pro vesničany, jenom základní tři baráčky, nic jiného. Ani okna jsem tam ještě nedal, teď si vzpomínám. Vesničany mám někde. Já tady mám ještě zombie vesničana, dalšího jsem našel, OK. Vesničany mám někde tady, tak si je tam hned hodíme. Já jenom doufám, že se mi nedospawnoval, tak neměli by se, když jsou to vesničani. Tak, jeden druhý. Zatím jenom dva. Já si je pak buď namnožím pomocí nějaké množírny na vesničaní, buď tady udělám nějaký hromadu dveří nebo něco, anebo si jenom množím pomocí nějakého stroje. V tom se ještě rozhodnu. Co jsme si tu udělali? Konečně jsem si udělal tu bezdrátovou nabíječku, konečně. Tady mám ten wireless charger s Ender IO, jednoduchá věcička, takže všechny věci se mi už bezdrátově nabíjí. Vylepšil jsem malinko kapacitor banky, takže už máme větší úložiště, už tu máme nějakých 50 milionů, 5 milionů, 5 milionů. Kecám. Proč? Jo, 5 milionů má jedna. Jo, já jsem se lekl. 100 milionů. A udělali jsme si dimenzi na zlato, aby jsme měli dostatečné množství. Oh, tady je to plný. OK. Aby jsme měli už konečně dostatečné množství zlata. A na ní se půjdeme hned podívat. Abyste nepřišli. Oh, mně se to do toho barelu nevejde, jo. Já bych ho vylepšil, ovšem. Budeme se teď s tím zdržovat, s vylepšením barelů. No, mohli bychom si to vyrobit a dokonce bychom měli i, jako na to je, to jsou ty, ježišmarja, upgradey, já už to nepamatuju přesně, jak se to jmenuje. Hejo. Storage upgrade má EMC? Má EMC nějak moc, ale má. A pak tam je, to je vlastně storage upgrade a slot. To jsou sloty, a kde jsou sloty? Já už jsem to dlouho nevyráběl, tyhle ty upgradey na sloty, jo, já už si vzpomínám, počkej, tak já to udělám jinak, já si to najdu pomocí jaby. To bude nejjednodušší. Tady to je, tady. Strukturál, sloty, a ty mají taky EMC, paráda. Jo, tak to je docela jednoduchý, to bychom asi ještě mohli zvládnout společně. Jen tak v rychlosti, tak, fence a dřevo, tak, nám stačí vyrobit jenom jeden a zase to dávám bez tak obrácení, že jo, je mně to úplně jasný, klasika. MK1 prozatím mi stačí, naučíme se ji, a, storage je pistny a barel. OK. Barel a dva pisty. Tak. Super. EMC má. Paráda. Tak a jednoduše to tam můžeme vložit, takže vylepšíme. Vylepšíme. Sloty přidáme a dáme tam storage a už se nám tam vejde jednou tolik. Paráda. To mi prozatím stačí. Samozřejmě to ještě málo, ale aktuálně, abych to tam mohl dát, to stačí. Tak, šup.
Kolik tady toho ještě? Jo, tohle už je prázdný, tady už je posledních pár, jo, tak to už se nám tam někam vejde. Samozřejmě nám to vyrábí jako druhý produkt, to je měď, no, ta přijde stejně sem. Fajn. Tak, dimenzi na zlato, na to se půjdeme hned podívat, měla by být spojená, ne, s Pathfinderem, ne, já chci tu, to je ta poslední ID desítka. Tak, to je dimenze na zlato, nabité to je, a pak, jo, bych se měl najíst. A pak ještě jsem si udělal bezdrátový portovací systém na radu jednoho z diváků. Co si dáme? Počkej, já mám nějaký dlu sebe, že? Ne. Tohle bychom mohli jíst, tohle ne. O, můžeme jíst polívky konečně zase. Po dlouhé době. Tak, kolik dáme kuřat? Dvě? Tři kuřata s blázněm a polívku. Fajn. Tak, to máme. Uklidíme. Tak, a mám tady Charged Porter z RF Tools, což je super věc, která se nalinkuje na portál, který chcem, na přístupové zařízení přes Shift. Už mi to napsalo, že máme nalinkováno na osmičku a v podstatě, když s tím kliknu, tak mi to sem portne i z jiné dimenze, což je skvělá věc, nemusíme si vyrábět v žádné dimenzi tyhle ty vytáčecí zařízení, přijímací zařízení, super, díky moc, ten, kdo to věděl, koho to napadlo, parádní věc, takže ještě jednou děkuju. Tam půjdem, pak si ještě uděláme, jo, nic, zajdem si tam, takže to nalinkované to je. Nalinkované to je. Jinak je to teda dimenze celá ze zlata, to uvidíte. Je trošku nestabilní. Kdo by chtěl vidět, jak jsme ji tvořili. Jo, tady je sníh. Kdo by chtěl vidět, jak jsme ji tvořili, tak ať se může podívat na... Jo, jetpack. Tak se může podívat na záznam ze streamu, byť teda je zase dlouhý, 3hodinový, ale tak snad to zvládnete. Nestabilita spočívá v tom, že se nám tady tvoří vulkanik bloky, a z nich se tvoří láva. Což je trošku škoda, jak vidíte, tak se to tady jakoby grífuje, neustále se to tady ničí, ale ono, když tu nebudeme se zdržovat zbytečně moc dlouho, tamhle jsou ty vulkany bloky, tak se nám to celý, hele, domeček, tam jsem řekneme, jestli tam budou nějaké zajímavé dimlety. No, tady je to vidět, tak se nám tady být, au, nechci hořet, přestaň. Dobrý. Jo. Vybuchuje to tady, tamhle vidíte, jak to bouchlo. A vznikají tyhle ty vulkany bloky, no, z RF Tools. Které se pak předělají na lávu. No, nebude nás to moc trápit, nemusí, jak říkám, vždycky tady se jenom chvilku. Nehledě na to, že teď mám super věc na těžbu. Já se tady jenom s dovolením podívám na ty dimlety, co tu máme. A prázdné se hodí. Mesa ploutu, OK. A tady. Šup. Savana, mis, temný den, oh, ok, nic moc úplně extra, ale fajn. Tak, naházíme to sem, rovnou můžeme trošku něco potěžit, protože zase na dobrou radu tu mám super věc a to je katalyst. To je katalyst, destruction katalyst, který těží strašně moc, akorát, jo, Bčkem. Se nabíjí, akorát nevím, jestli něco žere při těžbě, se určitě co, nebude těžit, jo, jasně, nebude těžit, protože nemáme, jim si nevadí, berem Kleinstaru, třeba tuhletu, musí být nabitá ta Kleinstara, možná jo, co, nabijem, v pohodě, teď už by měl fungovat, ne, jistě, jo, takovýmhle způsobem to těží všechno by teda do inventáře, masakrojní rychlost, super věc. Samozřejmě nás to zatěžuje, ale to se nedá nic dělat. Tak, já tady v rychlosti tak zase můžu trochu něco potěžit. Jinak díky helmě s Projectem máme Night Vision, takže to je super taky, není problém. Oh, jo, a když se vám to nevěde do inventáře, tak to udělá tuhle tu temnou kuličku. Nevadí, my máme baťoch. V pohodě. Tak, už se mi tam vešla, 14 toreček. Tak jenom tak narychlo, když už tady jsem, uděláme takhle pár
výkopů. Pár kuliček nám to vznikne, OK. Tak. A já to pak můžu zase v klídku potěžit. Jo, nevejdou se. No, to jsou velký kuličky, jo, jasně. Plný inventář. Tak. Ještě něco? No. Není plný? Není plný. Hele, tak ještě dvakrát kopnem. Jako úžasná věc, jo. Strašně moc OP, až to není hezký. Ale jinak je super. No. Takovouhle místnost vykopanou během pár vteřin. Jakože what? Jakože vážně. Vejde se mi to? Vejde. Ale baťoch mám plný. Fajn, můžeme jít domů. No a díky tomu portru se můžeme portnout domů, aniž bychom museli vytvářet, já ještě víš, tak vyletím ven, aniž bychom museli vytvářet jakýkoliv systém na portování, protože máme prostě bezdrátové portování, tak abych to řekl v rychlosti jednoduše. Víc tady zdržovat nebudeme. Takováhle dimenze. Já až pokud budu mít samozřejmě dimlet třeba na diamanty, to by bylo super, tak si můžeme udělat takovouhle obrovskou diamantovou dimenzi, to by taky byl docela masakr. OK, jdeme domů. Start teleportation. Dobrý den, celý den. Super, ne? No a díky bezdrátový nabíječce se nám to nabije a můžeme zase v klídku se portovat. Tak, já tady vyhážu to zlato. Co se mi sem respektive vejde, ono se mi to do té zlaté čestky asi všechno, no i když mohlo by se tam vejít. Tak, jedno, druhý, třetí, no hop. Ne, sem ne. Bude zlatá, neomezené množství, ne že bys mu tolik potřebovali, ale tak když už máme dimenzi, tak přece jenom, ou. Tak přece jenom, proč to nevyužít, fajn. Jo, a ty dimlety jsem si chtěl vyházet, ať to mám volný baťoch někam, kde je volné místo. Tak, paráda. No, katalystu, ještě jo. Katalystu a Kleinstaru můžeme uklidit. Tak, uklizeno. Fajn, přemýšlím, aby jsme na nic nezapomněli. Další věc, co jsem chtěl, jo, nerespawnul se, ani jeden. Tady jo, jsou to oba. Máte se aspoň rádi, kluci? Co? Máte málo dveří, co? 4, 6. Hele, ale 6 dveří by mohli udělat aspoň malého. Mohli byste, chlapci ušatý. Ušetřil by na mě to trošku práce. Jinak jim tady chci dát ještě magnum torčku, to bychom si taky mohli udělat hned, protože ono tady sice neustálý den, což je fajn, ale občas je bouřka a spawnují se tu potvory. A nechtěl bych, aby se mi tam spawnul u nich zombík a zabil je. Proto se hned vrhneme na tu torčku, která taky pro nás nebude žádná potíž. Tak, magnum torče. Ono to vypadá šíleně, ale je to celkem v klídku. My potřebujeme tohle malým cinematým si. Tady potřebujeme nějaké to zlato, super. Diamanty a torče. Jak jsme na tom tady vůbec s farmou? S emeraldy, Já už to zlato tady můžu vypnout samozřejmě, teď se mi to dělat nechce. A na všechno dáme emeraldy, ať máme neomezenou zásobu emeraldu, potažmo. Samozřejmě diamantů, protože můžu udělat tohle, že? Tak. Super. A sem. Tak, potřebujeme pár diamantů, nějaké torče. OK, nějaké torče a potřebujeme nějaké zlato. Tak. My to musíme vyrobit kolikrát? Třikrát? Kolikrát to tam vůbec je? Pět jich tam je. Pět. Tak. To bylo takhle zlato a takhle diamant. Jo, pět kousků. Už tohle to by mělo zabraňovat spawnování mobů. V nějakém malém rozsahu. Pokud se nepletu, nechci drakecat úplně, ale mám pocit, že ano. A my potřebujeme poušny. A to by mělo být v pohodě. Regeneration. Gastyr je celkem v klidu. Já teda nevím, jestli ho mám v systému, ale... Jo, nemám. On nemá EMC. Ale dá se kraftit. Což je jako docela dost zajímavý. Ale jde to. Nebudeme si stěžovat. Když to jde, tak to jde. Tak.
Kečky, torčky uklidíme, potřebujeme teda kvarc. Blokov kvarc, potřebujeme nějaký stone. Nějaký stone a potřebujeme sticky, že? Sticky, já bych si to mohl udělat víc, no to nebudem dělat nějak do zásoby, nepotřebujeme ghasty, ne. Já počkej, ale stone jsem si měl zít 3, proč jsem si vzal jenom jeden? Chytře. Nikdo neví, co? A taky ne. Tak, stone, bow, jim si 3, hele, to se dá naučit. To je super, a mě by zajímalo, jestli je k něčemu dobrá. Jo, to jsou tady tyhle ty legrácky. Enderpearly se takhle dají dokonce vyrábět, hele. Na to se nemusel plítat, on to stojí diamant, no. Železo. Co ještě jde, kosti. To je hezký, člověk nepotřebuje žádnou farmu. Zajímavý. OK. Já si nestěžuju. Tak, nějaký hástýr, 3 nám stačí. Oh, dokonce se to ani nespotřebovává. Fajn. Hástýr, potřebujeme nether warty a quart potion. Hele, tady mám ještě potion of weakness, což mě připomíná, že bychom si mohli dát předělat dalšího zombíka, když ho tady mám. Hele, uděláme to. Ať se nám mezi tím předělává. Jablíčko. A potřebujeme 8 zlatíčka. Tak. Mám všechno? Potion zombíka. Jinak 50. Už mi to sem za chvíli nevejde. 51. Omegy. Masakr. Masakr, ta farma je šílená. Až strašně moc. Zduš, kamaráde. Na. Tak, chlapec se nám bude předělávat, to je fajn. Víc od něj teď nepotřebujeme aktuálně. Já chci nějaký nether warty. Respektive jeden a potřebujeme lahvičky. Tři. Akvár pouště si můžeme udělat klidně všechny tři, to je v pohodě. Mám tady někde vodu vůbec? Jo, mám. OK. Tak. Akvát poušně můžeme ze všech, to je fajn. Ale potom ty poušně si budeme dělat asi po jednom. Já nějak nepotřebuju zvlášť. Traktor beam. Já nepotřebuju nějak zvlášť si jich vyrábět několik za raz. Hleda, že bych chtěl něco na vidra, no, regeneraci, ale to asi nepotřebujeme. Jo, potřebujeme dvojku, no, to je v pohodě. A instant heal, taky dvojku. Je taky v pohodě. Glistering melon. Počkej, mám vůbec melouny? Měl bych mít melouny, ne? Málice pěstuju. Sakra. Denku. Už se nepamatuješ ani, co si pěstuješ všechno, jo? Už je to s tebou špatný, chlapče. Už je to s tebou moc špatný. Tak, melounek. Jinak pořád se rozhoupávám, jestli vůbec začít točit, počkej, ne, chci jenom jeden. Jestli vůbec začít točit Agrarian Skies 2, jelikož to točilo a točí mraky lidí, strašně moc. A nejsem si jist, jestli bych chtěl mít opět sérii na rok a půl, což by asi tak dopadlo, musím se s tím ještě poprat, ještě se rozhodnout, jestli vůbec do toho zapustit. No, když tak můžete napsat, jestli byste to opravdu stáli, ale jo, tak Glowstone. Ale aktuálně ještě vyčkávám s tím. Tak, Hastýr. Tak si můžeme dát klidně sem a sem. A Quart Potion necháme tady. Tak, chlapče, a budeme potřebovat Glowstonek, samozřejmě. Jeden by měl stačit, ne? No krásně se nám to tady předělává. Hezký. Jinak ještě jsem tu automatizoval, když se nám to předělá. Počkej, abych tam udělal ten glowstone aspoň zatím. Můžu teda takhle? Můžu, hele. Super. Jinak jsem tu upravil, tady to ještě nemám připravený,
ale automatizoval podávání Yellory a pomocí normální kondenzoru klasicky, kde mám nastavené Yellorium, spálil jsem tady ClientStaru, myslím, že čtyřku, a ono mi to nabije hromadu EMC a neustále to vyrábí Yellorium, dokud tady nějaké EMC bude, což je super systém. Jenom to musím takhle vytahovat Cyanid, ještě mohl bych ho dát rovnou do koše, ale zase mi ho dost líto, rovnou pálit v koši. A musel jsem přidat samozřejmě nějaké ty RFK, když teď tomu aktuálně pálí do ničeho. Reaktor běží, ale víceméně na prázdno. Něco málo spotřebovává ten sagmil s tou pecí, ale zase toho tolik není, no. Hele, slyšeli jste to? Zůř, tak prošky kamarádům. Potřebuji výjalku, nemám v tom? Mám plnou, OK. Půjdeš ke kamušům. Co ty na to? Cože máš, za 3 emeraldy knihovnu? Nechci. Já je úplně nepotřebuju, ale třeba se dá získat nějaký super obchod, díky kterému získáme něco. Teď mi nenapadá absolutně co, ale něco, co by mohlo být i jinak nezískatelné, nebo ne tak dobře získatelné. To je vyjadřování, co dneska? OK. Tak, hele, máme dvojku a už jenom potřebujeme dřevo, ne? Jakékoliv dřevo. 1, 2, no. A tady už tenhle systém připravený už nějakou dobu máme. Záleží na pořadí, možná jo, co? Tak uděláme regenerace, heal a... Po jedný, jo, to vyrábí. Mám pocit, že... Určitě, jsou modpacky, ve kterých se to vyrábí po 4. To je teda celkem nerfnuté, no nevadí. Nám jedna stačí. Mě spíš jde jenom o to, aby se mi nespawnovali tady u vesničenů. Na druhou stranu ona teda zabraňuje v 64 blocích. Mám metr? Je tady vůbec metr? Jo, tady není tape. Takže to nezměříme. 64 bloků. Vypne mi to tu mobtrapku, no ne, že bych ho potřeboval. Na druhou stranu je jí škoda. Takže já tu torčku dám asi nějak takhle zatím. Což obsáhne těch 64 bloků sem. A uvidíme, jestli se mi tady přestanou spawnovat, když tak bych ještě posunul kousek. Nechce se mi to počítat ani měřit. Ona já tomu trochu nepotřebuju, ale padají z ní tyhle ty vzácnější věci, které se nedají získat víceméně jinak. A věřím tomu, že se nám můžou jednou hodit, proto ji mám zatím aktivní. Možná to mám blízko, co? To bude asi 64 bloků. Ještě ji posunem kousek. Jde vykopat? Jsem selek, že by nešla. Tak, vesničani, jetpack, dimenze, co jsem ještě chtěl? Už jenom toho vidra, ne? Nic jinýho. OK, no, taky koukám, že už mám přes 20 minut, takže to bude rychlovka. My potřebujeme totiž vidrhlavy. Vidrhlavy jsou tady naštěstí snadné, relativně snadné. Skeletonní hlavy dokonce máme, tady nemusíme craftit, jo, jednu. OK, tak se vycraftíme. A pumpkin. Co tam píšu? Co tam? Počkej, já nemám dýně? Je to možný? Že jsem je nikde ještě nepoužil? Nebo jenom to jsem to blbě napsal? No to víš, že to jsem to blbě napsal, je to pumpkin. Hele, tak už si je vezmem. Když už tady jsme, se je můžeme klidně tak natěžit. Stačil mě 3, že? Já neumím psát pumpkin, no samozřejmě, to je přesně ono. To je přesně ono. Tak, potřebujeme coal alchemical. Tak. Potřebujeme Philosopher's Stone. Fajn. To bylo obráceně, že? To bylo nahoře. Říkám to správně. Jo, počkej, ne. Já blbnu. Takhle ne. Normální hlava se dělá samozřejmě jinak. Jo, z kostí. Tak jo.
Z kostiček. Pojďte. Tři potřebujeme. Jo, já mám naštěstí takhle pamkyni. Pamkyni. Philosopher's Stone, tři hlavy. A teď místo toho dáme ten koul a budeme mít tři vidrhlavy. Skvělý. Kdyby se takhle dali získat vidrhlavy i v jiných modpecích. To by bylo super. No, nevím, jestli by to bylo super. Nevím, jestli bych to chtěl. Je to až moc OP. Až moc OP, takhle získat vidrhlavy. Každopádně, máme vidrhlavy. Už budeme potřebovat jenom Soul Sand. Čtyři. Říkám to správně. Jeden, dva, tři, čtyři. Ano, čtyři Soul Sandy, vidrhlavy. Zahodit, zahodit. Tady si to samozřejmě spawnovat nebudem. Protože by nám tady grifoval svět, o to moc nestojím. Nehledě na to, že mi budeme potřebovat potom si rovnou udělat, aktivovat sigil. Ne, že bychom potřebovali Cursed Orb vyloženě, ale budeme potřebovat to zlato rozpuštěný, jo. Ale budeme potřebovat ti aktivní sigil kvůli nestabilním ingotkům. Protože si chci udělat samozřejmě Builder's Twantku a i hlavně Healing Exu, aby jsme se mohli krmit. A na to budeme potřebovat půlnoc. A já teď přemýšlím, jediný svět, ve kterým budeme mít půlnoc, je ten předchozí. Otázka je, jestli tam fakt ta půlnoc bude fungovat. No, to jsem docela zvědav. Já si musím ale udělat samozřejmě enchanting. Ten budeme potřebovat. Dobrý, já jsem úplně zapomněl, jak se dělá enchanting. Jo, dva diamanty obsidian. Sakryš. No, jsem mu nějakou chvíli nedělal. A co tam píšu? Obsidian chci. Pět obsidiánů a jednu knížku, že? Enchanting jako takový nám je samozřejmě k ničemu. Protože se tu nedá enchantovat, jelikož samozřejmě nemáme žádné levely, ale mám blbě. Proč jsem si ji vzal pět, když to jsou čtyři? Nevím. Nemají MC. Ale jo, protože enchantovat nemůžem. Nemáme žádný levely, i kdybych tam cokoliv prásknul, tak tohle třeba zrovna aktuálně nejde enchantovat. To je jedno, bez levelů prostě se nezaenchantujeme, ani kdybychom chtěli. Takže asi tak. Ale my ho potřebujeme na aktivování rituálu. Tak to je rituálu. No to budeme třeba i redstone, ale to už si můžeme vzít potom tam. Takže my se přesuneme zase do dimenze, do jiné. A to bude starý domov. Je to vytočený? Je to vytočený. Starý domov, ano. Tam si spawneme vidra a tam i počkáme na půlnoc. Energie máme, nabito máme a ten portovací systém nabitý máme taky. Přemýšlím, jestli jsem na nic nezapomněl. Snad ne, jídlo mám, ale u sebe nějaké. Tady mám ty suprový sendviče, taky to někoho napadlo si udělat. To je taky docela zajímavá věc. Hele, co ještě? Počkej, najíme se, než tam půjdem. Trošku. A já bych si dal mrkvový koláč. Mám tady mrkvový koláč. Můžeme ho jíst? Jo, my ho můžeme jíst. Ten nám přidá strašně moc. OK, jdem tam. Jdeme tam. Co? Den nebo noc? Den. To je docela i fajn. Nestěžuju si. Starý domov. Ach, ty vzpomínky, první křížení, milion zvířat. Ale jinak tady pro nás asi nic zajímavého není, no. Tak jenom ten zalévací systém, ale k ničemu ho už nepotřebujeme. Sugarcany. No jo, no. Project E je zabiják modpacku. No já přemýšlím, kde si spawnujeme vidra, asi v podzemí. Nemám zrovna chuť, aby mi tady lítal po celém světě. Sice to bude v podzemí trošku nebezpečné, protože budeme na stisněném prostoru, ale nevadí. Já věřím tomu, že díky tomu armoru, co teď máme, že si s tím poradíme. No já teda mám strach, nechtěl bych, aby mě zabil hned. Ale máme meč, který dává 9 srdíček.
No, to by mohlo být v pohodě. Pojď, kamaráde, půjdeš až na bedrock. Vůbec se s tebou nebudu párat. Možná bychom si tady mohli udělat místnost, co? Katalystou. Hele, to by nebylo vůbec špatný. Bereme katalystu. A vezmeme si i nějaké... nějakou Kleinstaru. Tak. Uděláme si místnost. No tady bude tma, ale to nevadí. Akorát zase budu mít plný inventář bordela. Dense gold ore. Stačí? Tato místnost? Stačí, ne? Já musím někam ale ten bordel naházet. Počkej. Tohle to uklidíme. Tohle uklidíme. Tohle všechno můžeme spálit. Spálit. Víc toho asi nepotřebujeme. Tak jo, zkusíme to? Jdem na to. Bohužel se nemůžeme udělat last stand. Nabrnění. Jo, nesmrtelnost. Já to ještě seberu. Ať máme tady čisto. Bohužel se nemůžeme udělat last stand nabrnění. Což by byla vlastně naše nesmrtelnost, jelikož za jedno nemáme levly, kterými by se to živilo, a za druhé nemáme levly, kterými by jsme to získali. Takže nejsme nesmrtelní a jestli tady zemřu, tak to bude průšvih. Nemůžu zemřít, musím přežít. Tak, hele, když se ho nebudeme všímat, tak on se nebude všímat nás chvíli. Necháme ho vybouchnout. A vběhneme na něj. Umři, ale umři, kamaráde. Fuj. To byla akce. Ale jo, dokonce nám nic neubral. Netherstarka, srdíčko, to se bude hodit. To bude fajn. A sigil, kvůli kterému to děláme. No, konečně. Co má EMC? Nemá EMC? Netherstar má EMC, wow, my si můžeme craftit. Respektive získávat, no tak to je super. Nic, jdem nahoru. A už nás čeká jenom rituál, nevím jak jsme na tom s časem, jestli už je noc nebo den. To je druhá otázka, pojď. Jsem docela zvědav. Jsou mlíny, jo? Jo, to vytěžil ten vidr asi. Hele, je noc. Akorát, že nevidím měsíc. Je tady vůbec měsíc? To může být trochu problém. Protože mi na tomhle světě to nám nemusí vůbec aktivovat, jelikož tady nevidím nikde měsíc. Jo, tady je. Dobrý, půjde to. Tak si připravíme rituál. Hele, super. Musí být tma. To znamená, že musíme někam jinam. Oh, tady je mobů. Hele, tady je krásný prostor. Tak, redstone. No, počkej, ne, kamaráde. Redstonek. Hlavně ať to nepropásnem. 8 jich je potřeba, ne? Jestli se nepletu. Oběť! Já nemám oběť! Jej. Ale já můžu obětovat i moby, ne? Mám takový pocit. Jakoby i nepřátelské moby. Skeletone je hezký, ale bych tě potřeboval spíš, kdybys mi šel tady na ten enchanting, abych tě mohl obětovat. Nech mě být. Ne, creepera ne. Ty, já to propásnu normálně. Jste šikovný kluci, že tady jste, ale... Pojďte blíž. Pojďte za mnou blíž. Počkej, jak jsme na tom s rituálem? Musím počkat. Wow, teď mě tady vystřelil pěkně. No, běžte na to. Snad to bude fungovat i s těmi moby.
A to je akce, to je zase jednou akce. Ty tam zůstaň, Skeletone. Ty mi tam vůbec nevadíš, já potřebuji, aby se dostal měsíc nahoru. Půjde to nebo nepůjde? Leze tam? Leze, leze. Pomalu, ale leze. Kolik to bude minut trvat? Chviličku, ne? Už se aktivuj. To Endermeni. No já se aspoň zatím napiju. Než se nám to tam dostane. Takže chviličku. Je paráda. Se omlouvám za to čekání, ale mi se to nechce stříhat. Kvůli 2-3 minutkám. Tak to vydržíme, ne? Chviličku. Aktivní. Paráda. Ne, to je zmetek. Tak to jsem nechtěl. Já nejsem z těch vybrat zbraň. No, teď zombíka. Tak to fakt asi stříhneme a připravím si to, protože už to nestíhám. Už to nestíhám, je mi to líto. Ale tak to vypadalo pěkně. Mě tady ještě ustřílí k smrti, pitomci. Já o ně zničí redstone. Pojď, pojď Skeletore. Pojď za mnou. Rychle, rychle, na oltář. Bude to možná fungovat? Nebude, co? Bohužel, asi to nestíhám. No, určitě to nestíhám. No nic, já to musím stříhnout do další noci. Nedá se nic dělat. A připravím se asi oběť do viálky. OK, tak omlouvám se. Nestihl jsem to. Za chviličku jsou zpátky. No jo, mě vlastně napadlo, že já nemám silk touch. Sakryš. Tak to ještě rychle jdem domů. Jo, musíme si udělat. Musíme si udělat silk touch na lopatku, protože to by bylo zbytečný tady ten krasdort nechat. Nabíjí. To je jednoduchý, potřebuje jenom silky javel. Což je celkem v pohodě, já se na to ještě na to podívám, mezi tím se nám tam aspoň udělá večer. Já přemýšlím. Dobrý. Zlato stringy. Stringy. Zlato. Kolik zlato potřebujeme? 4. Na 4, že? Tak. Jo, to bude dobrý. 4. Přesně, úplně přesně to vychází. A emeraldík. Fajn. A vrátíme se tam. No, mezi tím zase uběhne nějaký čas. Což je přesně to, co potřebujeme. Tak, silky javel. A pojď lopatka. Mohl bych si udělat nějakou lepší lopatku. Širokou, ale... Ale... OK. Kolik tam mám? 5 modifierů. Fajn. Silk touch. Jo. Jinak našel jsem 2 další zombie villagery, tak si je pak můžu předělat. Koukám, že pomocí těch villagerů to získám rychleji než jakkoliv jinak, než rozmnožování vesničanů. No, dobře. Jenom se dívám, jestli tam ještě nějaký nepořádek, který nepotřebuji mít u sebe. Fajn, jdem zpátky. Ale to asi ještě večer nebude. To takový štěstí mít nebudem, takže to bude na další střih. A hlavně, nevím jak tady je s časem. Ale jo, to by měl běžet všude. Ten čas, že? To není tak, když tu nejsem, že tu čas stojí. Určitě musí běžet všude. A já tady jenom vrátím zpátky tu hlínu. No, je plný den. Já tady jenom vrátím zpátky ten dirt. To byla nepřipravenost. Silk teď jsem neměl. Ten creeper mi to tady odbouchnul. Oběť jsem neměl, tu už tady mám, ovci jsem si připravil dopředu, protože na to nechci zase spolíhat na nějaké moby. Tak, pojď hlína. A já to zase střihnu a zase se ozvu, až bude těsně před půlnocí, nebo zase, prostě se ozvu, až bude těsně před půlnocí.
Jo. To je nějaká planeta. Až bude těsně před půlnocí a půjdeme si tady provést ten rituál, jo. Dobře, OK, fajn, na chviličku. Tak, stíhám to jen tak tak. Stíhám to jen tak tak, tak počkej. Ovce. Tak, pojď sem ovce, pojď sem ovce, pojď sem. No, super. Ou, tak ten zvuk tam nebýval v dřívějších verzích. Mám takový pocit. Ale bylo to jen tak tak. Ještě začalo pršet do toho, jinak jsem tady ohraničil, protože jsem dostal onezvaný návštěvy v podobě creeperu opět. Každopádně, fuj. Zvládl jsem to, teď už jenom bych potřeboval pár těch bloků, no. Když se mi tady budou ty potvory spawnovat na tom, což samozřejmě není úplně ideální. A ještě jsou nabuffovaní potvory. Nechce se mi čekat na den. Tak úplně, jako. Hele, berem co poberem. Nám jde hlavně o to, že máme aktivní sigil, no. To je to nejdůležitější, co teď potřebuju. Ale s tou lopatkou se to docela dá. Já jenom musím sledovat healthbar, abych náhodou neumřel. To bych nestál. Nabofaný creeper, ne! Mazec! Jedem! Hezký. Pavou. Oni mají aj víc životu, potvory. Nic, beru, co se poberu. Já. Mě je líp tady cokoliv nechat, jakýkoliv kousek bloků. Když já vím, že oni se samozřejmě rozrostou. Oh. Já mám plný inventář bordelu. Kolik mám teď karstert? Hodně. Co, kašlu na to? Kašlem asi na to. Počkej, já si tady trošku to uklidníme, já si tady pozbírám věci. Jo, tady má EMC, OK. Tak. Rychlovka, všechno. Brambory. Fajn, ale ještě bych toho vzal rád i ten zbytek. Co tady je? Pojďte. Ale už jen ale bouchat nemusíte, jako. Tak, zombíci, pojďte. Je to docela zábava, no. Musím se přiznat, že mi to docela tady i jako baví s klukama ušatýma. Ne, stačí, jdem domů, kašlu na to, nechám to tady, slimík, nechám to tady být, třeba se nám to bude ještě někdy hodit na aktivaci dalšího rituálu, samozřejmě tam budu muset přidat hlínu, ona tady, ten karstel asi zhoří. V každém případě se můžeme konečně portnout domů. Jo, tady prší taky. OK, takže prší všude stejně. Na všech dimenzích. To je dobrý vědět. Kluci se nám tady ještě nedospawnuli, to je fajn. Jsou schovaný doma. Hezky se vám tam bydlí, co? Ale světlo se vám tam nedal. Nevadí, máte magnum torčku. V každém případě, už máme, co jsme potřebovali. Můžeme si udělat nějakou další lepší mobtrapku, když bychom potřebovali. Ale hlavně aktivní rituál, což nám dovolí vytvořit pár 256 vlastně nestabilních ingotků, což je hodně fajn. A já už se tu asi s vámi pro dnešek rozloučím. Dneska nestabilní ingotky tvořit nebudeme, jinak tady mám další tři zombíky, villagery. Takže asi jo, ty vialky uklidíme, fajn, uklízet si můžu potom mimo záznam. Dobrý. Zase vypadám. No nic, díky. Zpátky, couvej. Já děkuji, že jste se dívali, díky za vaši pozornost, snad se dneska aspoň trošku líbilo a já se na vás budu zase těšit příště. Ahoj. Čau.